Kraten u Let's Play číslo 101, ve kterém chci ukázat to, že natáčení videí občas není žádná slast a zároveň se vrátit k jedné jízdě tramvají. Shodou okolností to bude poslední Eberlincí, tedy linka 1. No a tu jsme jezdili s AEG All Time. Takže teďko skočíme s tady s tou T3-kou až před depo. S okolností T3-ku jsem točil na starší verzi mapy Eberlincí, takže tam se nechalo krásně zajet nejenom do depa, ale s vhodně přirozenýma výhybkama se dalo dojet i do myčky. Současná mapa tam má v určitých místech určitý problémy. A tak se vám tohle, co se mi podařilo v tomhle videu, nemusí povíst. Jinak víte sami, že ta T3 nemá dokreslený vnitřní panel. Má to tam jen tak črtnutý. A ještě jsem se koukal do myčky, o pár centáků nevešel, takže jsem tady popojížděl. Ale dosti ukázek z té trojky. A pojďme se podívat, jak se mi dařilo točit video z nového Eberlincí z linky 1. A jak vidíte vlevo nahoře, začal jsem to odpočítávat a hned jako na začátku musím dát počet problémů 1. Takže jsem se objevil v protisměru. Což tady z toho obrázku ještě nejde poznat. Ale teď vidíte, že jsem dokonce vjel do protisměru. Takže už máme problémy 2. A samozřejmě jsem si užil strašlivě moc couváního. Takže máme první couvání. Prostě a krásně, na Eberlincí dostat tramvaj na pozici Hauptbahnhof, tedy na konečnou linek 1, 3 a 10, je občas problematický. Já jsem si trapně myslel, že jako v tohletím přihození výpky se to povedlo. Takže hurá před. Jenom, že tenhle ten výjezd je opravdu proti směru, takže jsem se ocitl v protisměru po druhý. Naštěstí se to dá relativně řešit, protože tento druhý výjezd do depa v Eberlincí je řešitelný. No a samozřejmě dalším problémem by v reálu bylo to, že mi toto auto neuhlo, takže připočítáváme jedničku. Ale výpka podhodičla. No a teď právě víte sami, že jsem tam projel skrz auta. Původně jsem myslel, že tohle to video nebudu točit, takže jsem tady na drzačku projel přes závoru. Takže už máme pátý problém. Já jsem si přihodil výpku. A nastává tady couvání číslo 2, které jsem které jsem zrychloval v tom videu, které jste viděli. Dneska si ho užijeme v plné výši, aby jsme si mohli říci, kolik minut mi trvalo, než jsem to video mohl začít točit. Já ještě řeknu, že nová mapa Eberlincí má bohužel v depu problémy, protože autor mapy opomněl prostě otočit ten obyvací bod, takže na vrátecký depo se vždycky objevím opačně. A viděl jsem sami, že jsem si způsobil další problém, protože jsem nacouval do špatného směru. Takže to, že jdu znovu brát přes závodu, už počítat nebudem. No a couváme po třetí. Tak, co myslíte, povede se mi to ten teďko do správného směru? Jinak už
ještě řeknu, prozradím, že videa točím na počítači pevném, tedy stolním, chcete-li, s Windows 10, který je momentálně zupředovaný na nejnovější verzi. Navodíte problém číslo 7, já jsem tady vykolejil. Jak tady autor totiž vložil možnost, že se výhybky automaticky přehazují, tak to dopadlo přesně tak, že se jim podhodila pod kolama. Takže si to dáme ještě jednou. Takže budeme couvat už po čtvrté. Akorát si člověk nesmí píst klávesy, jak jsem šmátnul po klávesnici, tak místo R jsem zmáčnul Ečko, takže mi sjel pantograf. Jsem se musel znovu vyjet, to byl ten onen zvuk. Takže vidíte, hned na začátku videa, než jsem se vůbec dostal do pohybu venku ve městě, tak to prostě trvalo docela dlouho. Takže jak jsem říkal, točím to na počítači s Windows 10, momentálně už i na nový základní desce, což tohle z toho video vzniklo ještě na té starší desce. Kupodivu při OMSI to nezlobilo. Takže jsem si ani pořádně nevšiml, že tam mám nějaký takovýhle problém. No a protože vytvářím videa i pro jiné organizace, tak mám střídací software na notebooku, který už má ale bohužel svoje nejlepší leta za sebou. Takže občas je problém to ustřihnout. Takže právě video z tohoto minulý let's play jsem s tím strávil snad 8 hodin, abych to dokázal dostat do stavu, aby to bylo koukatelný a aby tam byly titulky. No prostě jak krásně, nejbližší výplata bude poslední přídavek na koupi notebooku nového. Teď jsme se tady konečně do pohybu, sami vidíte podle minut, jak už jsme daleko, minut videa. No a po 7 problémech jsem si tak přál, aby už další problém nepřišel. Můžete sami tušit, že když video pokračuje a počítám ty problémy, že se ještě něco minimálně objeví. Když už jsem takhle jel, tak jsem si chtěl natočit nějaký pohledy zvenčí. Přijde zase kousíček videa, který už znáte z Let's Playe Severnicí a který nám ukáže. Tak a máme tady problém číslo 8. Netušil jsem, že už to bylo takhle brzy, když teďko zpětně koukám na tohleto video a donamlouvám ho. A tohle je můj problém s OMSI, který prostě dojde k až 20 sekundovému zaseknutí a může se stavět na hlavu. Samozřejmě pokud jsem to stalo občas v nějakém videu, tak se mi to typicky podařilo vystřihnout. Ale víte sami, že myš tam reaguje, že se tam snaží s ní něco dělat. Ale bohužel OMSI se rozhodlo, že mi to pustí až teď. O vnější videa, vidíte sami, že jako vidíte přes stromy, mi to moc nepomohla. Samozřejmě jsem si i zvonil, abych si to aspoň trošičku užil. A tak ten závěr už znáte. Ten byl střižen do toho videa. A teď vidíte sami, bum a srážka. Tady zase na mě auto prostě nereagovalo. Takže kdyby správně fungoval systém počítání crashů, tak už jsem tolikrát volal policajty, že to až není hezké. A zase jsme ve známém závěru, který jsem použil do videa.
samozřejmě jsem se to i trošičku snažil dodržovat rychlosti, které by tady měly být. Když na to, že tady je Elko, že tady má jezdit opatrně, tak jsem to vzal velmi rychle. Protože jsem si říkal, že když to vidím zvenku, že mi nic nejede, tak že to můžu vzít. Ale úplně čestný to nebylo. Jinak jsem si samozřejmě musel posouvat muziku, která mi neustále chtěla končit. Takže když člověk chce natočit záběr, aby tam byla i muzika, tak musí si zajistit, aby ta muzika mu nekončila, aby to hrálo dál. A tohle jako problém tady nebudu počítat, protože budeme počítat problémy pouze, co jsou vidět na videu. S tunelem, zdánlivě nejedu, ale vidíte sami, že už jsme se konečně do té zatáčky přiblížili. A tady právě jsem si zkoušel, kolik ta tramvaj dokáže, a na to potom ve videu mohl říci, případně i předvíst. Takže i tohle jsem opravil docela rychle. No a my se blížíme na tramvajovou křižovatku. Světla mi nesvítí, tudíž nemáme volno na tomto semaforu. Ostatně bylo i jasný, proč ho nemáme, protože byla zelená do protisměru. Takže hurá hurá, tady jsem si právě začal připravovat ten záběr, který jsem taky použil do videa a který se mi líbí asi úplně nejvíc. Stihnul jsem to dokonce. Aniž bych měl zelenou, a zelená samozřejmě padá v okamžiku, kdy padá zelená i právě do toho zatáčkového směru. Takže nejkrásnější záběr, který se mi z tohoto tramvají povedl, je právě ten krásný pomalý průjezd. No a tady v tomto místě jsem přestal na tu jízdu dávat pozor. Takže samozřejmě to dopadlo, jak to dopadlo. A dobře sledujte, co se bude před mnou dít. Schválně si to uvidíte taky. Ta hra sekla, ale už se to kyplo. Samozřejmě, že jo, zóna pro chodce, takže si to ženu. Což bych neměl dělat. A teď, vidíte to? Tohle sto, tenhle ten desátý problém se mi stal poprvý v životě. Já jsem si ho opakovaně. Takže můžete se podívat, jak mi tam ta ženská doslova vlezla. A jak říkám, jako tohle jsem ještě v životě na tomto místě neviděl. A taky od té doby budu muset jezdit pomaleji. Ale pojďme zpátky do reálu. Takže problém číslo 10. U zastávky Altmark. No a tady už se blížíme. Bahnhof. To je tak zpomalu odhadem na tu 30, která tady má být. Tady je zase ještě jeden pokus o hezký obrázek. Takhle jsem ho do videa nepoužil. Ani tam ten dojezdový, protože tam právě překážely tramvaje. Tak samozřejmě byla otázka, proč mi tam překáží, co se děje. Takže si píšu problém číslo 11, protože jsem tu tramvaj začal odstraňovat, jak jste sami viděli, tím, že jsem si posunul čas o jednu vteřinu dál. Že bylo jasný, že ta tramvaj se jebat nebude, tam už točí stále dva vozy. No a teď samozřejmě teoretický poslední problém, jestli nastane nebo nenastane. A viděli jste sami, že naštěstí jsem tady byl o pár vteřin jinak, než bych byl býval potřeboval, aby nám tím ten problém nevznikl, takže tam ta červená spadla, stínu jsem si všimnout, vyhybka se pode mnou nepodhodila, což je možná i dobře, takže
jsem nemusel znovu couvat. Takže počet couvání už prozradím, že se stalo na číslo 4, že už další nepřibývá. Další couvání. No a jsme na konečné. No a já vám děkuji za sledování tohle z toho speciálního videa, který by někdo mohl nazvat režiserský sestřih. No a ani tady problém nepřibyl, protože tady mám pocit, že tady autor taky zpřeházel pořadí tady těch kolejí. Takže, ač jsem si myslel, že jsem tady špatně, tak jsem tady dobře, tady odsud ta jednička jezdí. Tak jo? Krásný zbytek dne a u nějakého dalšího videa opět naviděnou.